Včera se mi pod polštářem válel cash, ale teď už ho tam nenajdeš. Peníze na své hodnotě ztrácejí, a tak jsem je investoval ráději. Koupil jsem si bitcoin a ten padá dolů. Křivka grafu vrtá díru do mýho stolu. Koupil jsem si kryptoměnu a byla to past, že já vůl si radši nenakoupil chlast. Na YouTube říkal týpek s brejlema, že dělá chybu, kdo kryptoměnu nemá. Ty můj milý chytrolíne z YouTube, až tě potkám, tak dostaneš přes hubu. Koupil jsem si bitcoin a ten padá dolů. Křivka grafu vrtá díru do mýho stolu. Koupil jsem si kryptoměnu a byla to past, že já vůl si radši nenakoupil chlast. Co to vlastně je tahle kryptoměna? Bez tak nějaká ptákovina smyšlená. Dá se říci, že těmhle kryptoměnám rozumím zhruba stejně jako ženám. Vůbec koupil jsem si bitcoin a ten padá dolů. Křivka grafu vrtá díru do mýho stolu. Koupil jsem si kryptoměnu a byla to past, že já vůl si radši nenakoupil chlast. Nedávno se ke mně zvěsti donesly, že mám radši investovat do Tesly. S obří ztrátou jsem svůj bitcoin odprodal a asi už tušíte, jak to bylo dál. Koupil jsem si Teslu a ta padá dolů. Křivka grafu vrtá díru do mýho stolu. Na tyhle ty investice já už kašlu vám a jdu si nakoupit chlast, dokud na něj mám.